Mám sousedy vpravo a sousedy vlevo. A také pod nohama a nad hlavou. Tak blízko a propasti mezi námi, těch stropů, těch stěn, jsme každý sám. Jsme každý sám, kapka hučící řeky veškerenstva, a když na sebe klepáme, je to klepání horníků zasypaných mnoho set metrů pod zemí. Jsou to signály z Marsu. Nikdy jsme se neviděli, nespluvili jsme znamení nebo klíč, podle něhož by dešifrovat se dali ty depeše vzájemné. A tak jenom se dohadujeme, že tam za stěnou čeká stejné já, stejný chuchvalec naděje zoufalé, zmítající se mezi minulostí a budoucností, mezi dveřmi a oknem, jež lžíží svou, křižuje nás, nevíme kde, nevíme kam. Jen vzdálený štěkot psů, much bzukot nás utěšuje, že jsme nebyli deportováni na některou jinou oběžnici, že nejsme na Marsu ani na Měsíci, že na Zemi dosud jsme. Je v tom naděje návratu. Je v tom naděje návratu. Je v tom kus útěchy. Když po ránu slunce vstupuje stejně do všech cel. A potom celé dopoledne jeho zlatá ikona posouvá se s bohoslužebnou vážností z kouta do kouta po těch prázdných stěnách, po tom bědném nábytku vězeňském. To země s námi otáčí se. To v nesmírné dálce na Kavkaz od Himalájí poledne zvolna postoupilo, kde všude miliony vězňů mu zpívají dumku svou. A pak, překračujíc veliké řeky východu, blíží se k jiným pohořím, k jiným řekám, k nám. A zatím na druhém konci světa kůň půlnoci jakoby táhnul slunce vzdálené, uhání prérií od oceánu Atlantického k oceánu Tichému. A ve všech městech mezi Bostonem a San Franciskem postupně spouštějí žaluzie. Spouštějí víčka znavená. A obě Ameriky, jak lodě spících, tmou plují. A obě Ameriky, jak lodě spících, tmou plují. Světla Eliášova na stožárech Cordillier, na stožárech Ant. Tak na zemi dosud jsme a přece mimo zem. Nemáme zpráv o těch přeskakujících iskrách napětí. Mezi národy východu a národy západu ťukáme na sebe, jenom abychom se navzájem ujistili, že patříme k těm 2 miliardám vyhnaných synů Evy. A z obou stran světa roztrženého, jak opona chrámová, úpění nevýslovné prorůstá námi až v tmu úst.
v tmu úst a Bůh je slyší. Samovazba Jana Zahradníčka. Milí přátelé, já vás vítám v expozici výstavy Jakuba Šikanédra, dnes vzácným hostem, kterého zde s láskou si dovolím představit, je jeden z mužů určených k likvidaci. Vítám zde Jiřího Stránského. Hudbou tento večer doprovodí přátelé ze starodávného Horňácka a o úvodní slovo jsem poprosil Antonína Bajaju. Mějte spolu s námi a se mnou pěkný tento večer. Děkuju.